naší přednášce Univerzity bytí 0. stupně. Tak, začínáme. Takže budu říkat své názory, které předložím, a vy sami budete zajisté přemýšlet po svém. Já jsem tu hlas poradní a nikoliv někdo, kdo by chtěl vás manipulovat. Krátká konzultace ohledně palmových listů po přednášce zřejmě. Ano, dobře, domluvíme se. Tak a jdeme k dalšímu. Přizpůsobení, rozjímání a jinde se doporučuje vypnout světské praktické myšlení. Jak toho docílit, když praktickým životem žijeme vlastně napořád? No, tohle je otázka do prvního stupně univerzity, kde jsou ti posluchači vedeni na duchovní cestě a kdy jsou připravováni i v téhle oblasti. Jedním z praktik nebo probíraných dovedností je i práce na, řekněme, ovládnutí svého myšlení. Když se zamyslíme nad tím, jak vypadá proces myšlení u běžného člověka, je to velmi často pouze poměrně, pokud není na něco zaměřen, volně plynoucí proces, kdy jádra, která usměrňují naše myšlení, ať už jsou to podněty zvenčí nebo podněty uvnitř nás, pak dávají vzniknout určitým liniím myšlenkových soustažností. Uvidím, nevím, nějakou věc a najdou si vzpomenu asociací na to, co s ním mám spojeno, a od toho zase běžím někam dál. Zkuste někdy sledovat tok svého myšlení a uvidíte, že to tak mnohdy je. Zastavte naraz své myšlení v jisté chvíli a přemýšlejte, jak jste došli k dané myšlence. Proč myslíte právě teď na to, na co myslíte? Jestliže je to hodně volné, tak to myšlení vlastně přeskakuje volně po těchto tématech a teprve když se soustředíte za něčím, co máte řešit, tak se jakoby uklidní a začne pracovat k jednomu cíli. Platí tedy zde vždycky metoda výměny myšlenek. To znamená, že představa, že nějakou myšlenku jaksi zlikvidujete, že nebude, není úplně správná. Protože jestliže to uděláte, tak pokud nemáte jiných jaksi myšlenek, které by toto místo zaplnily, tak ten prázdný prostor neustále má tendenci se znovu zaplňovat, vtahovat tím, co jsme opustili naposled. Takže v tomhle případě je to výměna myšlenek, ale více o tom až v těch přednáškách Univerzity bytí prvního stupně, protože to je příprava k praktikám, duchovním praktikám, a tady po různě dlouhé době, která může trvat tak zhruba nejméně rok, ale někdy i více, se dostáváte vlastně k prvnímu velkému výsledku, a to je nastoupení reálných jaksi meditací, které nejsou autosugestcí, které nejsou ničím, co známe z mnoha jiných oblastí, ale jsou skutečným jaksi přemýšlením v citu, kdy začínáte stejně reálně, i myslet se musíte učit, vidíte, když studujete nějakou školu, nějaký obor, tak se učíte vlastně zpracovávat ty své předměty a začínáte pracovat i aktivně sami, ale je to vlastně systém, je to řád myšlení. A tak je to i v té oblasti emočního myšlení, kdy rovněž musíte nakonec postupně zvládnout tuto oblast tak, že ji ovládáte. Máte-li být úspěšní v oblasti rácia, rovněž nemůžete jaksi přeskakovat z jednoho na druhé, ale musíte se plně a celobytostně věnovat svému tématu. To vidíme třeba u těch racionálních oborů, vidíme to ve vědě velmi často, kdy ten příslušný
pracovník v tom oboru se opravdu zaměří za svým cílem a je do něj plně ponořen, ale vidíme to i v umění třeba, když takový skladatel vám půl dne nejí nebo tři čtvrtě a ta paní domácí mu nosí tu polévku a on se rozčiluje, že ho ruší, že prostě nic nepotřebuje, ale že chce pracovat v tom svém. Čili je to vlastně podobné. Je to jen v každé té oblasti, podle té oblasti jinak, ale ve skutečnosti je to stejné. No, světské myšlení se doporučovalo odložit i dřív a je to běžné ve všech kulturách, kultech, náboženstvích a proto třeba nacházíme u třeba katedrál nebo jiných staveb duchovních, sakrálních, i prostory, kde je zahrada, ambit nebo jinak, kde ti, kteří mají pracovat duchovně, mají odložit své světské myšlenky, anebo je to vstup do samotného chrámu, kde by, pokud bylo všechno v pořádku, ten věřící člověk se měl vlastně zbavit všech svých starostí světských, měl by přijmout jedinou touhu, a to je tedy ta touha toho poznání, touha cesty za Bohem a tak dále. A takto naladěn, zcela bez jakýchkoliv jiných postranních myšlenek, by měl vstoupit do toho vlastního kněžiště. Tam potom vzniká veliká síla, protože ta souhra těch jednotlivých bytostí, které jsou takto laděny, vytváří zase další vliv a ten vliv velmi pomáhá, pokud se jde touto cestou. Dnes to není příliš pravidlem a velmi často vidíme, že se to ritualizuje a formalizuje. To znamená, že tu sice jsme, ale tak jaksi napůl a že se zdaleka nejedná o jakousi vysloveně špičkově vědomou činnost. No, takže to je zase jiná věc. Ale tedy moje odpověď je ano, toto se provádí, je to v prvním stupni univerzity bytí, pokud chcete jít dál směrem k meditacím, tak je to nezbytné jít touto cestou. Je správné tvrzení, uhodí-li mě někdo do tváře, mám nastavit druhou stranu, nebo je nutná obrana? No, tak to vemte z jiné strany. Když budete přemýšlet o světě a o i tom bytostném životě, tak zjistíte, že všichni máme stejnou cenu. To je nesporné. No, a z toho by šla ta první základní odpověď, jenomže ona má také své podmínky. Samozřejmě, že stejně jako bráníte druhého člověka, který by byl napaden někým a pravděpodobně budete tedy zvažovat, jestli ho budete chránit, tak stejnou váhu nebo povinnost obrany máte i vůči jinému člověku, tedy sobě. Cena útočníka i cena napadeného je stejná a je tam jediný rozdíl, že ten, kdo útočí, udělá něco, co je zřetelně za hranou. Záleží na povaze útoku. Jestli bude nevýznamný a nebude pokračovat, no tak zřejmě asi budeme zvažovat, jestli se budeme bránit vůči všemu, to bychom celý život se něčemu bránili, život už je takový. A zřejmě si řekneme, tohle to přece není tak důležité, aby člověk řešil. Bude-li to vážný útok, tak to už je jiná věc. Pak bude muset zvážit, jestli to nebránění se přinese nějaký prospěch, který bude významnější než obrana vlastní bytosti. Tedy vlastně obrana kohokoliv jiného, protože ten kdokoliv jiný má stejnou cenu a tedy i stejnou povinnost se bránit. Matka v Čapkovi dává tomu synovi poslednímu do ruky pušku a říká, jdi. To je odpověď z vlastně základní filozofické roviny. Čili obrana před zlem je něco jako prostě dokonce povinnost. A teď zase kdy a jak, protože to není jednoznačné. Lidé by rádi viděli prostě ucelený seznam, soubor, tak teďka otevřu tu knížku a teďka tady vidím v této situaci dělej to, v této dělej to. Potíž je v tom, že každá situace je jiná a že nelze vyslovit generální názor, jakže to má vypadat. Světské právo uznává termín, kterému se říká nutná obrana. A je to činění, které odvrátí tedy tomu zlému úmyslu, jeho dopadu, v míře, která je přiměřená. To už asi nebude jako v těch amerických filmech, kde ten hrdina postřílí půl města, pak všechno zapálí a hrdině zvítězí. To už asi nebude ten správný příklad. To už zřejmě ta nutná obrana nebude a bude tam také prvek pomsty. Pomsta ale sama o sobě je něco, co nás vlastně snižuje na rovinu útočníka. Protože jestliže útočník na nás myslí ve zlém a chce nás ničit,
tak je to také filozofický problém. A jestliže my budeme chtít dále někoho ničit a myslet na někoho ve zlém, jsme na tom vlastně úplně stejně. Takže jak? Pokud útok trvá, jsme za určitých okolností dokonce povinni ho odvrátit. Jakmile skončí tato věc, musíte okamžitě ustat se svými akcemi, protože dál by to byla už pouze pomsta. Čili odvrátit ten útok. Jsou tu světské souvislosti obrany, ochrany práva, čili to všechno, co známe, tedy světské právo. A pak je tu ještě druhé právo, které je mnohonásobně dokonalejší, vlastně je absolutně dokonalé. A tak nemusíte mít obavy, že když se vám nepodaří jaksi strestat celé hříchy světa, že oni nebudou strestány. Vždy nakonec bude všechno vyrovnáno, nemusíte mít nejmenších obav. A tak je tu nutná obrana i z hlediska společnosti. Samozřejmě společnost se musí bránit přece před, řekněme, určitým typem činů, musí se navzájem chránit před určitým typem činů, protože je tady policie, nebo před tím vnějším nepřítelem armáda. A tak to bohužel musí být. A na druhou stranu to nesmí přerůst v zločinnost. Čili viděli jsme státy, kde vlastně třeba ta policie byla zločinná doslova, kdy se stala nástrojem zločinců a tak dále. Čili je to složitá otázka. Ten případ toho tvrzení, že tedy nastavit ještě druhou tvář, to bylo oblíbené zvláště v některých směrech a pardon, spíše to souviselo s ovládáním davu a vytvářením vlastně takové rábské nebo otrocké pozice člověka, který měl jediné právo, a sice jaksi jít životem, schytávat rány a děkovat za to. Tak to určitě ne. Znovu, před Bohem jsme si všichni rovni. Není vyšších ani nižších, ať jsme kdokoliv. Ať jsme geniální, nebo s prominutím debilní, nebo jinak. To není nadávka, to je hodnocení naší mysli. A tak dále. Čili z toho plyne tady i postoj a podívejte, obrana. Když například byla naše republika zrazena nejbližšími přáteli, byli jsme označeni za tvůrce světové nestability evropské a kdykoliv bychom se bránili, tak bychom četli v celosvětovém tisku, že ti Češi prostě zločinně způsobili ty nepokoje v té Evropě, tak v okamžiku, kdy nastal problém, tedy když se přiblížil konflikt, tak v podstatě česká armáda měla polovinu stavu, nebo o třetinu méně, protože Slovensko se přidalo k Hitlerovi a mobilizační plány byly dělány na jiný stav a neměli jsme žádnou podporu od našich spojenců, kteří nás obětovali, tedy Británie a Francie. A v tomto případě začít tu jaksi stránku toho bojového nasazení by bylo vlastně zlem. Protože by to nepřineslo nic jiného, než pouze smrt a utrpení. Nedalo se dělat nic. Znovu zdůrazňuji, proti nám nestáli jenom naši nepřátelé, tedy Německo, ale proti nám v té chvíli stáli naši přátelé, tedy Francie a... No a v tom případě vlastně už nemáte čeho se chytit. Naopak všichni potom se vrhli na to územíčko a každý se kousek ukous, ať už to byli Sověti, nebo Maďaři, nebo Poláci, nebo kdo jiný. Každý chtěl naše území. Takže každý na té krádeži tak vlastně trošku participoval. Tak kdybychom zde měli najít jakýkoliv reálný bod smyslu té obrany, chápete? Takže to je třeba jeden z případů z historie, který byl naprosto jaksi zřetelně nastaven. No ale jdeme dál. Před časem jste nás požádal, abychom našli v Čechových knihách jistý článek o ženách. Přikládám k nahnutí článek Žena a povolání. Avšak nejsem si zcela jistá, jestli je to přesně ten, který hledáte. Vyšel v Literárních novinách 31.12.22. Kniha, ze které je naskenován, se jmenuje Na břehu dnů a obsahuje čapkové příspěvky do novin od roku 17 až 38.
No, ten Čapek si tady dovoluje. Ale dobře. Je to dlouhé, dlouhé. No je to z jiné doby. Já jsem se velmi, velmi bavil, když Palány tady odpovídal, Nádý Palány odpovídal tu otázku, jestli tedy žena může, a teďka on s tou indickou, jak si bez tvrdosti řekl, že teda nikdy. A tak jsem říkal, jestli to určitě rozházel s polovinou přítomného sálu, ale teď si to rozházu zase já, možná, že to přečtu, ale aspoň kousek, abyste viděli, jak to ten Čapek myslel. Přes tu chvíli se dočtete v novinách o nějaké té první, o první advokátce, starostce, zvěrolékařce, geometřici, nebo já nevím, jaké první odbornici, kterého divného mužského řemesla. To tedy dokazuje, že buď nejsou mužská řemesla tak tuze těžká, nebo že ženská dovede to též, co mužský. Dáli se na jednu stranu do toho, což obě není ostatně tak důležitým objevem. I já si myslím o sobě, že kdybych se byl do toho včas pustil, uměl bych být advokátem třeba jako doktor Bouček nebo zámečníkem jako třeba mistr Šafus, ale zajímavé právě je, že to nedělám, že vyrábím něco jiného než oni a že je tolik různých možností a činností pro nás lidi. Ale ženám nepřipadá zajímavé dělat něco jiného než muži. Zdá se jim romantičtější dělat to též, co muži, a pokud to činí z důvodů výdělečných, mlčím, neboť každý chce být živ, ale protestují, či jiný tak z důvodů ideových. A myslíte si o mě třeba, že jsem zpátečník. Vidíte, už to tady je. Muž je z vrozené hlouposti specialista. Zakousne se do svého materiér nebo do své vášně a pak nevidí napravo ani nalevo. Jeho osudem je stát se odborníkem. Ať už v bakteriologii, nebo ve výrobě koženého zboží, nebo konečně v literární historii. Jeho duše má puzení se do něčeho zažrat a to ostatní pustit. Zajímá se jen o svůj výsek světa, krom toho snad ještě o politiku. A právě proto tu a tam vykoná na svém poli něco náramného. Zrovna pro tu omezenou, jednostrannou, chlapskou a náruživou zažranost. Nuže, kdyby byli na světě jenom muži, bylo by to prostě k utečení. Z nesčetných jiných příčin, ale také proto, že by na světě byli sami odborníci, kteří by si konec konců neměli co říci. Každý by myslel na to své a už by se ani nesrozuměl s člověkem jiného odbornictví. Neboť specializace je nedružná, nekulturní, jaksi zrovna nespolečenská, je to taková jistá izolace nebo výlučnost nebo druhová odlišnost. Dejme tomu králík, se zajímá o zelený křást, ale nezajímá se o žirafu nebo orla, protože s nimi nemá nic společného. Pravý zámečník se zajímá o zámky, ale ne o archeologa nebo o lyrika, protože s ním také nemá nic společného. To je tedy jsou mužská řemesla. Žena je, nevím z které vrozené necnosti, duch univerzální, všestranný, nezažraný a plný podivuhodných zájmů. Je-li to dáma, jak si by vás na ní mrzelo, kdyby řekla, že jí vůbec nezajímá hudba nebo literatura, nebo že neví, co je to box. Má jí zajímat vše, má něco vidět o všem, má umět vyjít vstříc každému našemu zájmu a běda, mluví-li mocí mermo s vámi, lirikem, o uvolnění obchodu nebo s vámi, aviatikem, o středověké diplomatice. Od ženy čekáte něco povšechného, soudržujícího, co vás zapne do obecných souvislostí společenského života. Na ní je, aby jaksi korigovala jednostrannost vašeho povolání, aby přenesla sebe i vás přes úzké meze vašich profesionálních zájmů, aby ony, jedním slovem, udržovala společenskou kulturu nebo ještě spíše společenství kultury mezi vámi, omezenými a zatvrzelými specialisty. Řekl a tak dále. Dál to číst nebudu, protože to by bylo strašně dlouhé. A vidíte, jak ten Čapek tady zase v tomhle svém fejetonu se dívá na tu věc úplně jinak, z jiné strany. A jak tady vlastně zcela neznatelně naznačuje, že jednou z velkých jaksi mocí a úloh žen je tu společnost kulturnit. Protože zažraní odborníci mužští, ty můžou skončit až v tom, že se mlátí klackami po hlavách. Kdežto je-li přítomna žena, zpravidla se to nestane. No, ale to byla legrace.
Děkuju, je to hezký článek, ale není to on. Říkal jste, že podle ovoce se pozná strom. Může i špatný strom sem tam dát nějaké to kvalitní ovoce a naopak? Může temný umělec vyprodukovat i sem tam kvalitní dílo, nebo částečně kvalitní? No, vyloučeno to není. V podstatě ve všem, co děláme, je stopa nás. Od toho jsme toho tvůrci také, vidíte. A ta stopa tam je nespochybnitelná. Je jisto, že v každém oboru se pohybujeme v určitém rozkyvu naší tvořivosti, někdy geniality. No, tak snad tolik. Můžete se ptát, zdali člověk zlý a po všechně negativní, jak si zdá je vyloučeno, zdá něco neudělá dobrého. A musím odpovědět popravdě, že jsem přesvědčen, že může udělat něco dobrého a že i ti nejobskurnější diktátoři v dějinách lidských měli své kladné stránky. A kdyby to byla jenom jedna maličkost, tak už se počítá. A že jak si nenajdete člověka, který by byl prakticky jen, nebo téměř nenajdete snad, který by byl jen třeba negativní, nebo jen pozitivní, nebo tak. Vždycky je to soubor nějaké možnosti, vlastností, které zde i jsou. Je také velmi spozdilé pokoušet se soudit, jak si svět velmi jaksi agresivně, dominantně, kdy se zažerete do nějaké vlastnosti. Kdybyste například měli soudit otce moderní fyziky Einsteina a zjistili jste, že se nerad myl, tak byste ho museli zahodit, protože měl špatnou vlastnost, rozumíte? A tedy jeho fyzika nestojí za nic, protože Einstein se nerad myl. No, vidíte? A bylo by to špatně, protože ten Einstein, vedle toho, že se nerad myl, měl jednu další vlastnost. Měl genialitu v oblasti fyziky. Většinou dokonce je to tak, že genialita se jen zřídka kdy nachází v té vše geniální podobě, ale velmi často jsou to výseky geniality. Takže máte potom třeba genia, který si třeba nebude umět zavázat tkaničky u bot a vedle toho vyřeší věci, na které stačí ti nejlepší v celém světě. Je to třeba i tak, že když se já jednoho dne přišel zeptat na hvězdárnu astronomů, když je ty Perzejdy přiletí, jsem to nevěděl, tomu se přiznám, tak oni neviděli taky. Rozumíte? No logicky. Jako když se matematika zeptáte, kolikrát je 64 krát 5, a on ten nejvyšší matematik vám často to neumí spočítat téměř. Já si dělám legraci, ale prostě jeho zájem je o prostě řády někde jinde a tohle je jaksi věc, která je naprosto triviální a kterou nepěstuje. No, takže může. A tohle ještě nebyly ty špatné příklady, čili vraťme se k těm špatným příkladům. Svým způsobem, jak si každé rozhodnutí nese pečeť nějakého vlastně okruhu daností, které zde jsou. A to rozhodnutí je směřováno, i když třeba nakonec chybně, přesto často zpočátku nebo z části z těch správných pozic. Čili už tam chybí jenom ta vyváženost. Můžete dokonce udělat špatné rozhodnutí podle práva, víte? Vy můžete mít vlastně ve všem pravdu, ale přitom nemusíte mít pravdu celkovou, protože si tu pravdu vlastně nedokážete rozpoznat v té úplnosti těch mezí. A tak se vám může zdát, že jaksi jste v právu, ale přitom budete dělat paseku, to se vám může stát. Takže i o tom je to vážení dobrý a špatný strom. Ve skutečnosti však, kde je dobrých a špatných stromů, protože my všichni jsme ve vývoji, máme svoje přednosti, ale i své nedostatky. A tak to všechno, o čem tady mluvíme, je pouze poměr, kdy je to o něco lepší, kdy je to o něco horší. Takže nějak tak. Můžete beze všeho rád? Ano. Ano. A to jste si pak všimla, to byl šok, vidíte. No. Když jsem ty obrázky viděla, to bylo ještě s takovou vlastně dovětkem, že vlastně je to dekadentní, že to je špatné a tak dále.
Ale myslím si, že hlavním důvodem toho odsudku byl autor sám. No. Ale to není nic nového pod sluncem, protože autoři se hlásí vlastně často k určitým směrům. No a v případě toho Hitlera samozřejmě to je velmi, velmi negativní reklama. A dalo by se říci, že z daleko menších důvodů jsou některé směry a výtvarná díra odmítána, natož od Hitlera, který byl vlastně jedním z duchů, které vedly tu Evropu do zániky, vedly miliony životů na porážku a pravděpodobně ne poprvé, protože pokud se budeme dívat duchovním způsobem, tak uvidíme, že ten Hitler je vlastně reinkarnací Napoleona, že to je stejný myšlenkový postup, že vlastně i Napoleon, i Hitler měli naprosto podobné vize a ideje, že dokonce dělali to samé rádi, to znamená i Napoleon měl rád tohle, i Hitler, všimněte si na některých dobových snímcích, že i jinak měli v něčem podobné vlastnosti. No a ten Hitler v tom vedení toho davu se vlastně pohyboval na cestě, kterou už měl jakoby zřejmě osudově karmicky vyzkoušenu, kdy už třeba jenom tyho první jakoby vystoupení, nebo jak to nazvat, s těmi přáteli, s mými vojenskými, když je na té ubikaci a spí s odjištěným granátem pod posterí a nebojí se, rozumíte, a tak dále. To je taky část jeho života. Takže ten člověk svým způsobem je docela dobrý příklad té inkarnační teorie. On je rovněž zaměřen na ten východní směr, čili ten Drang nach Osten, jak ten Napoleon směřuje pod Moskvu, tam skončí, vidíte, tak i ten Hitler. Když se podíváte na to, jak to probíhalo, tak je to vlastně podobné, když vidíte ty saně a ty vojáky té napoleonské armády, jak mrznou v těch jaksi stepích tam při vysokých mrazích. Je to naprosto stejné, jako potom o x let později ty mechanizované sbory, které tam trpí nedostatkem zásobování, protože cesty jsou špatně průjezdné, trpí mrazem, špatnou logistikou a nakonec prohrávají. Čili je to vlastně zopakování jakoby historie, je to zopakování nejenom pro něj, ale i pro ty osoby, řekněme, které jsou tam bohužel spíš jako statisté, to znamená ti vojáci, kteří všechny ty útrapy musí zažít. Ještě dneska vidíte občas v našich vesnicích hlavně pomníčky, kde jsou vzpomínáni ti, kteří zemřeli jaksi za první války a ti, kteří zemřeli za těch napoleonských válek, to už tak často neuvidíte, ale je to vlastně pořád stejný obraz. Svým způsobem tedy, jako by se historie opakovala. No. Pokud se týká osobností v umění nebo jinde, samozřejmě, že já osobně bych byl asi dost opatrný v tom, abych si pověsil obrázek takového autora do svého bytu a velmi bych to zvážil, protože vlastně zvlášť umělecké dílo samozřejmě přejímá určitou měrou jaksi otisk osobnosti tvůrce, ale ne vždy zcela. Jsou tu případy mediálních děl, kdy vlastně ten tvůrce tu neplní nic jiného než funkci v podstatě biologického robota, který vyplní tu hmotnou část, ale ten vlastní výkon dělá někdo jiný. Čili jsou to mediální obrazy například, kde zase už ten, kdo maluje hmotně, zanechává jen nepatrný díl své vlastní vibrace. No. No. Tady je výňatek z publikace Dvořáčka Posvátná místa zemí Koruny České. A je to epilog strany 191. A cítíte se obdarování tam na vrcholu kopce za vašimi zády na místě s dalekým výhledem do prostoru i času, ven i do nitra, jste se setkali s Bohem a dostalo se vám Boží milosti. Nezáleží na tom, zda věříte tomuto nebo jinému poselství. Není důležité, jestli se vyplnilo či vyplní právě to určité přání, které jste tam vyslovili. Nemusí se stát očividný zázrak, a tím darem nemusí být zjevení. Přesto se vám daru dostalo, protože jste zde měli možnost spatřit svět jinak, vnitřním i vnějším zrakem, všechny světové strany současně a v klidném usebrání.
Cítíte se obdarování, protože to byl sváteční okamžik, svatá chvíle na svatém místě. Srdce spatřilo podstatu světa, i když to slovem neumíme vyjádřit. Obnovilo zdroj své radosti a vy se vracíte domů, do všedního světa, s novou silou obdarování darem vidění. No a to je povídání o zážitku z letního řípu 2013. Podívejte. Měříte v účinky konopné masti. Nejsem bylinář, není to mým úkolem, ale mám zkušenosti s tímto přípravkem a jsou rozděleny tak do dvou částí. Polovina, nebo možná více než polovina, někdy úžasné výsledky pro cévy, například konopná mast Benosil na nohy, velmi, ale u poloviny nic zase, nebo méně než poloviny, což je zajímavé. A co se týká dalších účinků, tak tam mnoho zkušeností nemám, ale speciálně tedy na ty cévy jsem viděl velmi pěkné výsledky i. Tak, setkání. No. Na stránkách www.průvodce životem paní Suchánková vysvětluje pojem vědecká biotronika, intuitivní biotronika a jak funguje, jak léčí. Pak uvádí, že podobné metody, jako má biotronika, má i Reiki a Shambhala. Je to pravda? No, musím trochu zapochybovat, protože jaksi biotronika není tak rozšířena, aby tento autor, nevím, já tu publikaci neviděl, ale prostě biotronika je termín patřící Zezulkovi. A on jej zavedl, vymyslel dokonce a naplnil obsahem. Já silně pochybuji, protože se nepřednáší veřejně, že kdokoliv, včetně paní Suchánkové, by s biotronikou jakkoliv souvisel, pokud není svazem, není členem svazu sanátor a tak dále. Čili je to asi omyl, nebo jinak já nevím, protože jak si užívat slovo biotronika je jaksi velmi diskutabilní. Když jsem zavedl tento obor do české společnosti při svých televizních působeních, vzpomínáte na Nově, to už je mnoho let. A do té doby nikdo termín biotronika nepoužíval. Pak ještě pár let ne a v posledních letech se najednou biotronici objevují jak houby po dešti. Zdá se, že tady vidíme jakoby zneužití tohoto slova. Oni si ho přivlastnili, domnívají si, že mají na to právo. Dokonce začínají vnímat Pfeiffera jako s prominutím odporného brouka, který tady jaksi v tomto směru haraší. Ale přátelé, biotroniku jsem zavedl já do českého prostředí. Nikdy předtím, tedy já jako veřejně, Zezulka to vymyslel. Já jsem jeho žák. A rozhodně tedy nebudu mlčky přihlížet tomu, jak někdo mluví o biotronice, aniž bych tomu měl pověření. To je velmi složitá věc. Takže když jsem pochopil svůj omyl, byl jsem zpočátku naivní, chtěl jsem slovo biotronika ochránit. Bylo mi řečeno naším patentovým úřadem, že už je to zdruhovělé slovo. Takže já sám jsem sebe zdruhověl, abych potom nemohl to slovo ochránit. No, takže tak to je. A přesto si myslím, že na morální rovině, ne té právní, kdokoliv učiní tuto věc a biotroniku si přivlastňuje, tak se dopouští poměrně dosti špatného jednání. Každý si může pro svůj obor vymyslet cokoliv. Může ho nazvat jakkoliv. Xenotronika nebo fňotronika, jak je libo. Ale participovat na známosti a úspěších jiných tím, že vlastně se snažím jakoby přilepit na tento název, to není znakem slušného člověka. Je to stejné asi, jako kdybych já teď začal tady vykládat třeba, já nevím, nějaký obor medicínský například, a ten jsem si přivlastnil a začal jsem říkat, to tak je, já jsem v tomto oboru prostě. Nevěděl bych o něm nic, neznal bych o něm nic, měl bych jenom povšechné informace, ale cítil bych se být pověřen a vykládat, předvádět a tak dále. Jsou to dokonce lidé, kteří se snaží biotroniku takzvaně přednášet. A musím s plným důrazem říci, že nikdo z nich s biotronikou nesouvisí
a neměl s ní nikdy společného, protože já bych to věděl, víte? To jsem žákem toho, kdo založil Biotroniku, kdo ji pojmenoval a já v této práci pokračuji. Čili nějak tak. Jistě, že je to mnohdy z neznalosti a z takové vlastně jakoby trošku lajdáckosti. Člověk prostě ví, slyší ten termín, někde je napsán, no tak si myslí, že zcela samozřejmě se může tímto termínem sám také nazvat. Proč ne? Přece vždyť on je taky biotronik. A bude to pro něj morálně v pořádku. Ale znovu si představte, že něco děláte jedinečného, teď se vedle vás postaví člověk, řekne, já to dělám. A nebude to dělat vůbec. Tak nějak tak. Touha pomoci majetku, penězích či pomstě jsou základní milníky ve vývoji bytosti, přes které se nedostaneme, pokud je nemá vyřešeny. Ano, samozřejmě. A nejenom tyto. Je mnoho dalších, protože ten jakoby okruh, já bych to řekl jinak. Dostali jsme se k tomu vlastně přesmyčkou, ale to s tím souvisí. Když se začnete zajímat o lidskou společnost, o lidi jako takové, tak postupně zjistíte, že jako každý jiný tvor na celé matičce zemi, i člověk má své způsoby chování. U zvířat tomu říkáme etiologie. U člověka to nazveme nějakým jiným slovem, samozřejmě člověk je něco jiného. A to lidské je až zarážícím způsobem podobné. Právě tam naleznete to, co spojuje Římany, Řeky, já nevím, předřímské civilizace, kultury, naše kultury, moderní, racionální kultury. A to je člověk a jeho vlastnost. A ta se tak mnoho nezměnila. Čili ten tvor ještě není příliš vyspělý. Má svoje klady, ale má svoje nedostatky. Ten tvor příliš často má tendence někde něco šlohnout. Něco tak trošku jako, jak ten pejsek, víte, když něco udělá těma nožičkama a je to hotový a jde se dál. Tak to je typické pro člověka, záleží na tom, v jaké je etické rovině. A zkuste o tom někdy přemýšlet. Proč lidé jednají, jak jednají? Podívejte se na okolí, uvidíte sousedské spory, manželské hádky, uvidíte státní půtky. A teď se podívejte, co je toho důvodem. Jaký způsob myšlení a jednání k tomu vede. Co to umožňuje, doslova. Zkuste to analyzovat jakoby z nadhledu, bude to zajímavé. Pokud Bůh je dokonalý, tak vše vzešlo z Boha by mělo být dokonalé. Pokud z Boha vzešlo to, co je, pak vše, co je dokonalé a přesto to zatím nechápeme. Ta otázka má dvě roviny. Jedna rovina je pokorou nad světem a druhá rovina je trošku taková imperativní, kde se ptá, jak to, že když něco je zdrojem, tak to, co vytvoří, není dokonalé. Tak zkuste přemýšlet hlouběji, na to musíte vzít filozofii. Aby vznikl rozměr, musíte základ rozdělit na dva díly. Máte dva body, mezi nimi čas, prohlížení a vzdálenost. Tím vzniká první rozměr. Čím vzniká první rozměr? Tedy rozdělením základu do duální formy. Znamená to tedy, že je to obecný přírodní zákon. Neplatí to jenom pro rozměr, ale platí to pro cokoliv. Jakoukoliv vlastnost, jakoukoliv skutečnost, která je. Čili svět je nutně vždy duální, dvojný. V té podstatě, v tom základu, o který se opíráte, tedy v tom Bohu, je vše složeno, všechny antagonisté jsou složeni do jednoty. Absolutně vyvážené jednoty, kde není víc nalevo ani napravo a je stále tady a teď bez projevení. Není čas a není prostor v našem smyslu, je každý čas a každý prostor v nulovém bodu. Když toto rozdělíte, vytvoříte dualitu, antagonismus. Proto musí vzniknout třeba v zákoně dění strana dobra a strana zla. Na vás potom záleží, protože pokud jste hýbatelé a ti, kteří posouvají svoji vůli, svoji cestu, na vás záleží, kterým směrem se nasměřujete, jestli k pólu zla nebo k pólu dobra.
Samotné ale to hřiště je věcí boží. Tedy Bůh musí obsahovat vše. To je to, co jste nedomyslel ve své otázce. Je-li absolutní, pak musí obsahovat všechny póly všeho, tedy nejenom dobro, ale i zlo a vše ostatní. Je znakem primitivních filozofů to, že se chovají jak ten pejsek. My dobří, my jsme vyhráli. A to zlé, to nejsme my, pryč s tím do pekla. Protože to je známka veliké filozofické slabosti. Chci-li říct, že Bůh je vše, a to je, a na to je dlouhá filozofická cesta, abychom si to dál zdůvodnili, že ten systém nemůže jinak totiž ani fungovat. Kdybyste kteroukoliv z těch částí jen omezili, pak by ten útvar nebyl složitelný. Kdybyste ho složili, najednou by tohodle bylo tolik a tohodle tolik. Nešlo by to. Čili v konečném důsledku je svět jednota, jednička. Není ničeho víc ani míň, jen v čase se projevuje různým způsobem. Jsou časy, kdy je více zla, jsou časy dokonalosti. Je jisté, že první zvíře, které má rozum, což jsme my, pravděpodobně nebude patřit ve svých činech, myšlenkách a vlastnostech k samotnému vrcholu stvoření, kultury, etiky a tak dále. Naše dějiny jsou plné krve, bojů, krádeží, zloby, nenávisti a tak dále. A sem tam se objevuje vzájemnost, láska, pomoc, bratrství. Ale jenom sem tam. Podívejte se na dějiny této země za posledních třeba 150 let. Tak co uvidíte? Generál Laudon, uvidíte Napoleona, uvidíte Hitlera, uvidíte komunisty, uvidíte další. Ale byl to svět lidí, kteří spolu žijí jako lidé? Byl to svět naháněných do ohrad, z kterých nebylo úniku? Ať už jste bojovali v blátě na frontě první války, zasypávání šrapnely, nebo za druhé války, nebo za Napoleona, nebo někde jinde a jinde. Je to tedy svět násilí mocnějších. Ti, kteří mohou, předurčují to, co ostatní mají dělat. Je to svět milionů a milionů obětí. Je to svět boje, nikoliv lásky. I altruistické teorie jsou nakonec zneužity dostředivým cílům. Čili všechno všem, ale všechno nám, že? Jen málo kdo se stará o ostatní, aniž by z toho chtěl nějaké love. Je to tak? Většinou je to tak, že ať dělá, kdo dělá, tak se snaží z ostatních vytřískat, protože mu jde o jeho vlastní prospěch. Takže to je svět dostředivosti, který právě končí, ale který je zasažen tímto myšlenkovým rozměrem z velkého procenta. Ne úplně, ale z velkého procenta. Říká se tomu boj za pravdu, boj za to, nebo za čo ono. Ale proč bojovat za něco, co je? Víte? Jenom proto, že to musí tak být, protože někdo jiný to, co je, v té pravdě nechce. A chce to využívat pro sebe. To už začalo, teď jsem měl koncert v Betlemské kapli. Tam to kape ze stěn, vidíte. Ten altruismus, lidská odpovědnost a schopnost popsat děje, které jsou vysoce negativní, na které společnost přijímá jako samozřejmé. Ty oltáře nahoře, v katedrále, které byly výnosným biznisem, bylo to hokynářství a tak dále. Jiné druhy hokynářství. Přesto dodnes to nechápem. Ne. Čili je to velmi složitá otázka, protože je to vývojová věc. Vy nemůžete svět změnit proto, že máte nějakou ideji, ale můžete na své ideji pracovat, ale lidem pomáhat můžete-li, ale nakonec musíte nechat světu, jaký bude a bude takový jen, jaký je. Čili bude tam dobro i zlo, protože to zlo cvičí dobro a dobro učí zlo, co je dobro. Světy, které jsou oddělené, kdy si tady budou ti správní, ti, kteří žijí podle zákona, ti duchovních zákonů třeba v nějaké církvi, tak to jsou světy vysoce defektní, protože zapomínají na ty slabé.
Čili před Bohem má cenu každý stejnou. I ten největší zloduch, i ten nejvyšší duchovní člověk je přece roven. To jen lidská malost nedokáže pochopit tu jednotu. A tak nakonec i ten Hitler po jistě asi dlouhé cestě bude možná jednou velmi duchovním člověkem v dalších zrodech. Stejně jako všichni ostatní v dějinách. Kdo ví, co jste dělali vy sami? Někdy to dozvíte z čtení Palmových listů například, kde je záznam i vaší minulosti, staré až desítky tisíc let. A tak vlastně buďme rádi za každé dobro, které jsme schopni na pomoci, to je naším životem, a nesnažme se tolik soudit, protože v tom odsudku je vlastně neláska. Musíme se bránit, to jo. Ale ničit, to jsme stejní potom jako to zlo. Čili nějak tak. Tedy zlo v tvůrčím díle je znakem vývoje. To, co umožňuje zlo, je vývoj, nedokonalost. Lidská nebo jiná. Zvířecí například. Vývoj tedy je cesta od nedokonalosti k dokonalosti, protože Bůh musí obsahovat vše. Nejenom tu nejvyšší dokonalost, ale i tu nejvyšší nedokonalost, protože pokud by tomu tak nebylo, tak tento atribut, tato hodnota není úplná. To má totiž zásadní význam. Když řeknete, že obsahuje vše, že je nekonečný, tak musí obsahovat opravdu vše, bez výjimky, ať se vám to líbí nebo ne. Čili není nějaká věc ve světě, která by nebyla u Boha. Dokonce ani peklo nebo cokoliv jiného, co zmiňují jaksi texty, není vyňato z té jurisdikce, ale to, co určuje kam, kdy a jak, to jsou duše sami. I vy můžete žít v ráji, budete-li navzájem pozorní, budete-li jaksi rozvíjet lidskost, anebo v peklu, kdy budete na sebe navzájem jaksi vražit, kdy se budete ničit, kdy si budete krást, a potom váš život nebude stát naprosto za nic, a vy se budete ptát Boha, jak to, že to dovolil. Ne, to je jinak. Místo, kde stojíte, je vaší prací. Čili v tom je ta pravda. Čili ta absolutnost se musí projevit tím rozevřeným deštníkem těch živlů toho trvání. Ale cesta člověka v tom je jeho osobní nasměřování. Je vám to k dispozici, můžete kamkoliv. Chce zažívat hrůzy válek, pak je podporujte, pak se k ním laďte. Chcete-li mír, pak nebojujte. Je to na vás. Jak je možné, že někdo si řekne, budu konat dobro a to dělá. Počase zjistí, že mu to nejde. Je zklamaný a od dobré myšlenky se odvrací. Je to předčasně nastartovaný altruismus nebo žárovost a neochota podřídit se osudu, či špatně je vše promyšleno. Většinou zatím bývá fanatismus, protože člověk, který se, řekněme, přiblíží k nějaké myšlence, byť kladné, a neudrží rovnováhu, začne být takovým tím fanatickým, jak se říká, kdo to dělá ty bobříky? Skautem. Nebo kdo to, já už nevím. Skauti, no. A podívejte, za prvé, jestliže na něco přijdete, byť je to správné a logické, to neznamená, že vedle vás stojící to musí chápat stejně. Stejně jako vy jste na to přišli teď, ale včera ne, tak on na to nepřijde teď, ale možná zítra. Tedy nemáte právo druhým projektovat jejich osobní cesty, duchovní nebo jinak. Můžete jít příkladem, dobře, to je jedna věc, můžete se pokusit nějakou nenásilnou formou toho člověka zpamatovat, třeba dobře mířenou otázkou, když si uvědomí, že vlastně to, co dělá, je tak trošku špatně. Ale jaksi boj za nápravu světa je velmi chybný termín. Za to se bojovat nedá ve smyslu nějaké agrese. Z jistého nadšení fanatismu můžete dostat někdy dojem, že budete jaksi vědomě zachraňovat svět. No, to je hezké, ale stojí vám ten svět
o to a budete úspěšní? To je jako když budeme projektovat nějakou jinou společenskou podobu, vidíte. Tak například my jsme demokraté, ale budeme na nějaké Nové Gvineji do nějakého toho domu jejich projektovat náš způsob myšlení a jednání a bude to jiná kultura a bude to jiný svět a my si budeme myslet, že jsme pravdu, že my máme tu demokracii, ale ona to nebude pravda přece. My musíme ctít jejich kulturu, ať je jakákoliv, a ukazovat svoje přednosti a oni se přidají, pokud se jim to časem bude zdát. Je to samé jako v náboženství. Přece nemůžete ohněm a mečem šířit své náboženské myšlenky, vraždit, mučit a loupit a říkat, že tohle váš Bůh chce. To přece žádný Bůh nechce, abyste druhé zabíjeli. No a tak dále. Jak je možné, aby člověk zažil v okamžiku smysl smyslů všech dějů a kam to směřuje cestou všech cest? To je hluboká otázka, která bude zodpovězena jen povrchně. V duchovních praktikách, což je aktivní duchovní cesta, naprosto reálná a naprosto, řekl bych, vědecká až, protože to je naprostý řád, je určitá chvíle, kdy řešíte osud. V té chvíli, jste-li už tak vysoko, je to opravdu vysoko, velmi vysoko, tak pro vás přestává existovat omezení časem a prostorem. Vaše vědomí je vědomím všeho, abyste mohli vstoupit do kteréhokoliv bodu děje a času a zde prožívat. Je to vysoká, již velmi vysoká rovina duchovní praxe. Vy to neuděláte, protože vaším cílem není vstupovat do dějů a jít dál a dál až k tomu tvůrci, k Bohu. V tomto okamžiku zažijete smysl smyslů a děje dějů. Nebude nic, co by před vámi bylo stajeno. Jako dnes si pamatujete svůj život jenom z části, někteří ještě v menší části, tak tam je vaším vědomím život životů. Čili každý osud vždy a všude, kdekoliv a kdykoliv. To je velmi zvláštní stav. Není lidsky pochopitelný. Nikdo z vás ho nepochopí zde v tomto sále, ani já v tomto těle. Abyste do této oblasti vstoupili, musíte již léta pracovat bez omezení těla, tedy v hlubokých meditacích, pravděpodobně mimo lidskou společnost. Jsou to stavy, které předchází konečnému cíli. Už nejste tolik bytost, už nejste vázaní na toto tělo, již jste vědomí, vědomí, které vstupuje do celkového řádu. Mizí omezení, to už je blízko Boha, blízko toho absolutního. Je to čtyřrozměrný vjem, je to časo bezčasový a rozměro bezrozměrný vjem. Je v něm stejně reálné všechno to, co vy považujete za reálné ve svém životě. Čili vnímáte svůj život a ten je pro vás realitou. Je to způsob vjemu, který máte. Vězte, že existují způsoby vjemu, které jsou jiné, které nejsou omezené. Tak, ještě chviličku, poslední. Nevěrný může být člověk nejen v partnerském vztahu, dá se označit nevěra jako infekční nemoc. Pokud je člověk nevěrný, tak to vypovídá o nevěře vůči sobě samému. To kladete dost široce, protože je to velmi složitá otázka. Nevěrný své duchovní podstatě, svému směru, své filozofii, nevěrný své manželce nebo nevěrný někomu jinému? To je otázka. Pokud se týká vazby, tak je to vlastně paradoxní. Na duchovní cestě se logicky s tím, co jsem vám říkal před chvílí, otvírá i jiný vjem, životní vjem. Výše postavení duchovní lidé neotročí vztahům, nejsou vázáni hmotně a milují vše a ty své nejbližší víc. Rozumíte? Neduchovní člověk
ten má potřebu vlastnit a má to své. Tam dosáhne. A jde o to, jestli ty hranice toho dosáhnutí jsou kolem jeho domu, ty 4metrové zdi, nebo jestli jsou trošku širší, nebo ještě širší, ale rozhodně jsou to hranice. Čili člověk duchovní vám nikdy pravděpodobně nesleví v té nejzákladnější věci, a to je ta niterná boží blízkost, která pracuje a tu chce dosáhnout. A to ne pro sebe, ale vnímá potřeby světa, do kterého patří jako jedno malinké kolečko, a to kolečko má tendenci se zkvalitnit. Nepracuje pro sebe, ale pracuje pro vás. Každý z duchovních lidí. Ovšem musí být duchovní. Pro pořádek, vzpomínáte, jak tady Palány to natřel mnohým duchovědcům místním a řekl jedinou základní věc. Nemůže být duchovního člověka, který vraždí. Čili jestli se mi ptáte, co je nejdůležitější, tak je nesasívat kolem sebe zbytečnou bolest, tedy třeba tu vraždu toho tvora, který nám ani nepatří do žaludku. Čili základ je vegetariánství. A pak přichází teprve to ostatní, nač se ptáte. Včetně toho spojení s Bohem a těch duchovních praxí a tak dále. Proto v univerzitě bytí v prvním stupni nejsou přijímáni jiní lidé, než ti, kteří tuto otázku promysleli. A ti, kteří to nechtěli promyslet, se často rozčilují. Jak to, že si dovolujete tady vymezovat to teritorium tímto způsobem? Jenomže až to promyslí, tak jistě řeknou sami, kdy to tak je správně. A do té doby, ať každý jí, co chce, ale pokud chceme nastoupit určitý typ profese, tedy tu duchovní cestu, tak to prostě jinak nejde, stejně jako když někde jinde chcete pracovat, tak musíte splnit podmínky. Chcete-li vyrábět čipy do počítačů, tak se musíte přelíst do bílého úboru s rouškou, abyste tam nenosili prach a abyste nevydávali své výpary příliš do toho prostoru. Je tam klimatizace a tak dále. Čili je uděláno vše pro to, aby práce mohla probíhat. Jelikož si nevážíme duchovní práce, nevíme ani, co je v podstatě, tak nám připadá divné často, že duchovní práce potřebuje taky určitý prostor a určité tedy náležitosti. Řekl bych, že duchovní člověk miluje všechny mnohonásobně více, než je běžné. Když se podívám do jiné části společnosti, uvidím souručenství vlastně samostatných bytostí, které spolu jdou životem. Někdy tomu říkají láska a někdy to je pravda. Nejčastěji ale po létech už tak moc ne. Je to výhodné, je to zvyk, je to a tak dále. Na duchovní cestě, zvláště v určitém období cviků, se vám rozvíjí sounáležitost, tedy vztah k druhým. A to je naprosto intimní věc, kterou nebudete ventilovat tím, že budete objímat na potkání někoho a říkat mu, jak ho vy úžasně milujete, protože to je způsob ovládání, podle mého názoru. Rozumíte? Je to způsob manipulace. Protože láska, která nemanipuluje, nedává najevo nic, ale koná. A láska, která chce druhé někam dostat, ta se vás na ulici zmocňuje a to obětí je někdy železné. Zažili jste to někdy? Já ano. Ještě někdo? Jsem sám? No, nejsem sám úplně. Tak dobře. Čili je to o stavu věcí našich vnitřních. Je těžko k pochopení lidí, kteří to mají obráceně, čili mají to z té polohy vlastnění, těch nízkých, vlastně hmotných rozměrů. A má to mnoho dalších souvislostí, ale obávám se, že na to už nemáme čas. Je 8 minut po a to je čas k ukončení. Či nevěrní můžete být čemukoliv, nejen partnerovi, ale i sami sobě, pravdě, životu, filozofii. Nač si vzpomenete? Ukáže se, že bude výhodné někde něco říct,
A když to uděláte a nebude to vlastně v tom směru, které myslíte, tak už je to vlastně nevěra. To jste jenom tak trochu vyhověli potřebě. No. S pomocí Boží rozloučíme se, jak je naším zvykem, že nastává loučení a také zazní prosba, ať je s námi jen Boží milost a světlo. A ať vaše mysle jsou vždy inspirovány, ať to nízké ve vašich úvahách je rozpoznáno vámi samými a ať vždycky dokážete najít váhu věcí. Najdete jeden pól, vždycky hledejte druhý, to je ta dualita. A hledejte jejich vyvážení. Tady to za mnou je, podívejte, rovno váha. To je letošní výstava. Tak, s pomocí Boží, nechcou s námi si dobré. Vždycky mě něco napadá při tom působení, tak ještě jednu větu. Vidíte, to je hrůza. Už jsem starý dědek, ale mi to přijde znovu. Až příště, nemá to zaznít. Tak promiňte. Tak dneska to neřeknu. Omlouvám se.